Můj hlas. Bože můj, to je strašné. Příšerné. Nemohu uvěřit vlastním uším. Na hlas staré ženy je Džurdžova modrá Helena bezmocná. Naprosto neúčinná. Ale váš hlas je přece perfektní. Nebuďte na sebe tak přísná. Jen se potřebujete trochu rozespívat, to je všechno. Po těch mnoha letech se to dalo čekat. Ne. Ne, za vaši snahu jsem vám moc vděčná. Ale s takto žalostně slabým hlasem se na jeviště nikdy nepostavím. Můj výkon by nestál za nic. Kritikové by si na mě smysly. Potřebujete jen získat zpět sebedůvěru. Není to tak, Jamesy? Naprosto souhlasím, madam. Vypadá to, že se vám váš hlas skutečně vrátil. Buď sticha, Jamesy. Jsi jen ufňukaný starý podlézavec. Ta modrá Helena má opravdu kouzelné účinky. Váš hlas je... Já si to nemyslím. I kdyby se mi hlas skutečně vrátil, tak stále není tak se... Myslím, že se mýlíte. Ředitel... Ale dra... Vzpomínám si, madam, že jste dříve ověřovala sílu hlasu roztříštěním křišťálových skleniček. Oh, to byly časy. Zbyly z nich jen střepy. Můj... Značí ovíder vás, já v ní dobrý čas. Můj ty bože, co se to se mnou stalo? Vrátil se mi hlas, slyšel jsi to, Jamesy, můj hlas. Váš hlas je velkolepý jako vždy, madam. Ale nezapomínejte, prosím, že už nejste žádné mladé kuřátko. Čas si vybral svůj dluh. Ani ty už nejsi takový mladík jako dřív, Jamesy. Doufám, že se tu beze mě na chvíli obejdeš. Madam, ti vyloučeno, abych vás nechal samotnou. Nebuď hloupý, Jamesy. Co bys tam, prosím tě, dělal? Tvoje místo je zde. Musíš to tu připravit na můj příjezd. Madam, nebudu na vás naléhat. Dobrodružství není součástí mých naprogramovaných funkcí. Možná máte pravdu, madam. Jako vždy. Chápu to dobře, že se mnou přece jen chcete odletět do Komkolsgradu? Ano, chápete. Vyrážíme na cestu, drahá. Vrátím se do vzducholodě a připravím ji k odletu. Jamesy, odvez mě do pokoje. Musím se připravit. No tak... Určitě. Sklapni, Jamesy. Haló? Čau, to jsem já, Olivia. Hej, Oli, co je nového? Jak bylo u Goldbergu? Jako v lihovaru. To je všechno? No tak, co se děje? Máš nějaký divný hlas. Poslyš, a jak to vypadá s tebou? Jak to jde s případem? A co to románsky? Nemyslíš, že se to nějak protahuje? Popravdě, na nudu jsem vůbec neměla čas, ale... Hej, Olivia, o co jde? Ani si mi neodpověděla.
To u tebe není normální. Už jsem ti říkala, že jsem si koupila fantastickou modrou halenku. Olivie, něco přede mnou skrýváš. No tak, ven s tím. Naháníš mi strach. Tak jo, Kate. Promiň mi to. Udělala jsem něco strašného. Nemůžu kvůli tomu spát, nemůžu jíst. Nejradši bych se ani neviděla. Olivie, pověz mi, co se děje. To Dan. Co je s Danem? Stalo se mu něco? Já... my... Za tohle mě budeš až do smrti nenávidět. A právem. Kdyby byl na tvém místě, tak bych... Co se stalo? Když jsme odcházeli od Goldbergu, Dan mě vzal domů. Víš, byli jsme... neměli jsme tolik pít. Zdržel se mě ještě na skleničku a pak... Kate, budeš mě nenávidět. Musíš mě nenávidět. Jo tak, už chápu. Všechno je to jen moje vina. Nikdy jsem ti neřekla, že po Danovi jedu už roky. Jenže jsi moje kamarádka, ta jsi s ním zasnoubená a tak. Ale v poslední době jsme se hodně zblížili a já ztratila přehled, co je správné a co ne. Ach, Kate, ta vina mě zabije. Chci zemřít. Koukni, nedělej z toho žádnou tragédii. Ty a Dan, neviděla bych to tak vážně, rozhodně ne právě teď. Olivie, budu muset končit. Musím tyhle nové informace nějak zpracovat. Jsi snad nějaký automat nebo co? Kate, prosím. Zavěšuju. Chci teď být chvíli sama. Zatraceně. Helena! Helena! Pomozte mi, co se to děje? Co po mně ten muž chce? On úplně Žádný strach. Určitě přijdu na nějaký způsob, jak vás odtamtud dostat ven. Ale poskušte si, mé dítě. Mohl by se vrátit a kdo ví... Buďte silná, Madame Roman. Tenhle zámek vypadá Konečně. Už mě začalo... Přišla jsem, jak nejrychleji to šlo. A teď pospíchejte ven, než si toho ten maniak všimne.
jste v pořádku? Mé srdce zde. Pojďme. Bože můj, co se to zase stalo? Aha, dobrý pokus, Sexto Volkrova. Ale ne na mě. Přestaňte si se mnou zahrávat. Mračte mi ruce a přiveďte madam Romanskou naspět. Nebo se vážně neznám. Mě nevystrašíte, vy starý blázne. Helena! Vezměte si ruce, vraťte se do vlaku a řekněte Oskarovi, ať se připraví k odjezdu. Já už se z téhle my... Máte to marné. To se vám nikdy nepodaří. To se ještě... Já vás varoval. Buďte opatr... Víte... Tak už jsem zpátky, Moc rád vás zase vidím, Kate Volkrová. Běžte se prosím posadit za paní Helenou do vagónu. Je to opravdu kouzelná dáma. Pomohla mi našroubovat zpět mé ruce. Přesto vás musím informovat, že předpisy nedovolují během cesty přibírat další cestující. Doufám, že sebou ještě pořád máte jízdenku do Aralvadu. Oskare! Zpráva přijata a pochopena, Kate Volkrová. Díky. Ale ještě před chvílí mě ohrožoval jeden šílený milovník hudby, který chtěl unést starou operní hvězdu. Ale já jsem mu zmařila plány a utekla přes opuštěný důl. Oh, je to naprosto šílené. Budeš na mě pyšný, Dane. Vážně pyšný. Kate, nerozumím ani slovu, co říkáš. Skoro tě nepoznávám. Toho si nevšímej. A co ty? Jaký jsi měl den? Jo, jasně. Byl jsem na večeři s Goldbergovými. Konečně jsem porazil Boba ve skvoši. Uklizečka rozbila vázu ve vstupní hale a tak. Nic zvláštního. Chápu. Takže je všechno v pohodě? Jo, jasně, všechno je v pohodě. Ani trochu ti nechybím?
Samozřejmě, to víš, že mi chybíš. Mluvila jsem s Olivií, byla nějaká rozrušená. Nic mi k tomu neřekneš? No, Kate, promiň. Nevím, co to na mě přišlo. Stalo se to tak rychle. Úplně jsem se přestal ovládat. Byl jsem tak slabý, tak hloupý. Nedokážu si představit, že bys mi kdy mohla odpustit. Jsem jen ubohý parchant. Já nevím, Dané. Možná je to tak trochu i moje vina. Možná jsem tě k Olivii nepřímo dokopala. Moc dobře si uvědomuju, že tahle cesta mě odvedla daleko od New Yorku a daleko od Kate, kterou si kdysi znal. A víš, co mě na tom nejvíc překvapuje? Že mi to nechybí. Ani trochu. Co se to s námi děje? Možná jsme si právě uvědomili, že se vlastně vůbec nemiluji. Jestli chceš, můžem si o tom promluvit, až se vrátí. Já nevím, Dané. Oskaré, proč mi zase... Mezi nohama té obrovské sochy se objevily velké železné pruty. Koleje jsou zcela... Ale to je šílené. Co pak to ten blázen nikdy nevzdá? Mizíme odsud a pěkně rychle.